Začni. Máš nápovědu? Aha. Teď máš slovo. Prvé ti byly doručené zprávy. Když to tady bliklo, asi si spávala. Tak zdravím. Ale počkej, co dobře živí to. Zabavej aspoň. Malinkatý ďábel. Mě už si viděla, už tady dole. Ahojte to, Backo. Zase přijeď. Tak ahojte to, Backo. Tě zdravím protinožcům. Budu se rošťu, nebo si. A přeju hezký nový rok. Hi, Antibat. Tak my si tady sedíme a máme se do moře a jíme čipsy. Čau. Ahojte to, Batko. Zase přijeď a napiš. Čekáme tě. Do kamery. Tereskou, tě čekáme. Ahoj. Já bych chtěl pozdravit svoji mámu a taky svého tátu a ještě své dědečky a vůbec jsem ještě třeba tady bych chtěl ukázat, co jsem jako vyhrál, jo. Ne toho Bushe, to ne, jako, ale tady třeba ten diplom, jo, uděluje, tyjo, Tomovi. Úplně všechno jsem vyhrál a cenu bych mohl ukázat, ale tu už jsem schoval na to, jako já mám půl minuty jenom na to, abych ukázal cenu, a to nemám tolik času. Takže novoroční přání je na zdraví. Můžem. Počkej. Abstinuje, aha. Teprve druhé. Teprve druhé. To tak kameru. To je Zdeník. To je Zdeňová. Jo, jaký byl ranní průjem. Nejhorší je, že jak to zapne, tak vypadnou všechny slova se nám. Takže ti chybí aspoň. Už začínám bavit to. Už? No! Radka, chybí ti? To je těžká otázka. Tak určitě jo. Počkej, ne, to ještě to. Já teď to... To vypadalo jakože úplně jako. Taky tam řekni něco. Už jsem říkal ahoj, co mám říct? To třeba čau. Čau. Hej, kdyby to nebyla ta kamera, tak se daleko líp, jako zkus vyznat lásku, tyjo, tady do toho. Točíš to? No. No teď se koukám na truhloně. Hej, teď to nejde normálně. Řekni to. Tak jo. Ne. To nestihnu, počkej, víš? No, chtěl jsem říct miluji tě, ale do toho foťáku je to pěkně pitové, teda, ještě když se toho koukám na truhloně, jako. No? Je to Bočko, ahoj. Jak se máš? Štěstě máš? To je to Bočko.